Zdárek, páry, kličičky, tady je Petráček a vítám vás u dalších updateů Clash of Clans a je to Sneak Peek 2 na náš velký další big update, který se nejspíš odehraje v létě nebo ještě teď na jaře a máme tu vlastně Clan Castle update, kde si můžete vlastně svůj celkový odznak vymyslet sami a máme tu takovéhle tři kolonky a první kolonka je pattern, nebo pattern, nevím jak se to přesně čte, což znamená vzor, takový ty vzorce, co vidíte, jasný. Pak tu máme pozadí, zvolit si barvu, jakou můžete, a pak tu máme border, což jsou hranice. Ale jak vidíte, můžeme si to odemknout, některé ty hranice, až postupem levelu od toho Clan Castle, když budeme mít třeba level 3, tak budeme mít určitou hranici. Ale vůbec ještě nevím, jestli se to dá zvolit na určitý level, nebo jestli si máme takový ty hranice, ty jak to vede dokola, jestli si to můžeme taky změnit, nebo jestli si celkově ten celý odznak můžeme změnit. To vážně nevím, pokud ano, tak by to bylo dobrý, ale jestli to bude mít celý klan jako takhle, tak myslím, že to nepůjde asi měnit, jako každý zvlášť, ale uvidíme sami, jak to předvedou naši supercelové a já myslím, že by to bylo všechno, ano. Takže Petráček se s váma loučí a říká, zdárek, párek.